Ahoj piloti, vítejte u dalšího dílu na přeletu, tentokrát z alpského terénu v Basánu. Poletíme 80 km návrat ve slabých inverzních podmínkách s nízkými proměnlivými dostupy. První část tady toho přeletu se většinou lítá na východ. Já dost často po startu skáču hnedka za ten gajbl a zvedám se na těch stupních, které tam jsou, abych se vyhnul davům. Dá se tu postupovat i v poměrně nízké výšce. Jsou tady 3 klíčové místa, kde je potřeba se trošku zvednout a překonat nějaký gajblíky, kde ten hřeben je narušený. Potom samozřejmě je klíčový to samotné protažení na ten snižující se hřebínek, který vede až k řece Piava, kudy se lítá na Revine. Tam je takový charakteristický, že když se dostanete níž, tak ve spodu fouká západní vítr a vracíte se po tom nízkém hřebínku tady vlastně mírným protivětru, kdy ty stoupáky jsou fouknutý směrem na sever. Není to úplně lehký. Tak jsem na otočňáku na plochém hřebenu. Mám 1250 metrů, fouká tady mírný západ, jihozápad, teď se budu prokousávat zpátky. Při protahování nad tenhle snižující se hřebínek si držte výšku, dobírejte i ve slabých stoupáních, protože ve finále vám to ušetří čas při návratu nad kompaktní hřeben. Tak zvedáme se nad lomem. Je to nějaká 1,8 integrovaných, občas to pípne ke trojce, je to trošku divoký. Teď jsme právě prostoupali inverzi, která je v nějakých 11-12 stovkách. Stoupáček se trošku uklidnil, ale je širší. Po cestě zpátky většinou lítám předem, tak abych bezpečně vletěl k přistání. Je potřeba zase překonat ty 2 doliny, gajbly. Využívají se k tomu ty žebra, které vedou z hlavního hřebenu a na kterých se dá dobře zvedat. Není potřeba úplně velká výška, stačí vám 1500-1600 metrů, záleží na větru. Já si v těchto podmínkách dotáčím tak, abych zůstal nad úrovní ty inverzní vrstvy, která ty stoupáky rozbíjí a zpomaluje. Tak, přeskočil jsem velký gajbl, jsem vlastně pod památníkem, tamhle je start, potřebuji se zvednout trošku, abych přeskočil přes ty další žebra a pak už to dotáhnu podél svahu. No, mám 1000 metrů a tady mě to moc nestoupá na startama, takže poletím dál nad malou grapu, na špičku malý grapy a tam se přizvednu. Bude nasvícená západní část a potom zkusím přeskočit dál směrem na Marostyku. Tam se válí inverzní vzduch, tak uvidíme, jestli tam bude letět a jaký bude vítr. Teď jsem ve volném prostoru, takže si přišlápnu do speedu. Řídím křídlo za zadní popruhy, jinak mám volný řidičky a jenom lehce, když to se mnou drncne, tak za ně zatáhnu. Ty ruce aktivně zvedám, nemám je to ani položený, protože už jakmile na nich položím váhu, tak vidíte, že už mírně deformuju ten profil. No a už to mám, už to kroutím. Tady to pěkně jde z nádherně nasvíceného gajblu, kde se to nahřívá. Teď je to jsem vlastně z toho údolí, jsem hnáno hodně vzduchu, to jsou krásné stoupáčky. Hlavně večer tady bývá nádherná termika, protože je to západní stěna. No, 1000 metrů, ale je to dvojka. No, chtěl bych si udělat hezkou výšku, protože tam vidím spousta padáků, který se snaží zvednout v tom gajblu, kde jsou ty dráty vysokého napětí a tam já teda skončit nechci. Chtěl bych to proskočit až na druhou stranu, abych mohl využít ty nasvícené stěny a to jeho západního větru, který fouká. 1100 metrů. Přijde mi, že ta inverze na té západní straně je silnější. U těch hor jsme měli dostupy skoro i přes 1600 metrů, ale myslím si, že tamhle na té druhé straně
to mít nebudeme. Tady je to hrozně slabý, tak poletím dál. Kloužu 11 metrů, mám docela hezký klouzák, 1:10, 35 km/h. Letím bez speedu, možná si trošku přišlápnu, ale teď mi přijde, že ten vzduch je lepší. Opadám jenom 0,6-0,7 metrů, takže toho využiju a nebudu skrz něj prolítávat rychle. Tady jsou dvě možnosti, kudy to skákat. Jedna je přímá na ten gajbl a druhá je mírně dozadu, na ty skály, točí tam jedno křídlo a tam se dá dozvedat, ale dneska s tím dostupem si myslím, že to není dobrá varianta, protože bude problém se tam zvednout vejš a přeletět to dopředu. Ta druhá půlka přeskoku většinou nejde dobře, tenhle tím 1:3,5, zvlášť v jeho západní situaci jako dneska. Klesám, letím jenom 1:4, mám půlku speedu. A tady v tom gajblu jsou dráty, takže je potřeba dát pozor, aby vás tam ty dráty nezastavily. Jo. Tak je tady stoupáček, mám dobrou výšku, že bych ji proskočil na druhou stranu a i zpátky. Dole jsou přistání, ale jsou mizerný a jsou tam dráty. Tak dotočil jsem 900, no, zkusím se posunout dál, protože tady přede mnou točí křídlo. Bude to proti větru, letím 30. Ale funguje to tady. Většinou se vyzvedávám už u toho prvního hřebínku, kde to bývá často sfouknutý od jihu. Ale dneska kvůli inverzi to tam nefunguje moc dobře, takže se posouvám dál tady k tomu kompaktnějšímu hřebení a tady se trpělivě snažím vyzvedat. Čekám na stoupání u svahu. Jo, tady mě to hezky drží. Udělám si zatáčku zpátky. A to už se dá otočit. Super. Metr a integrovaný 2,5. Super. Uhuhu. Tohle bylo jedno z klíčových míst. Nechtěl jsem se propadnout pod inverzi ještě s těmi přicházejícími dcery, ale podařilo se. Tak svištíme dál. Tady přede mnou bylo křídlo, viděl jsem, že ho to nese. Takže makáme tady k vysílači prvnímu. Tam jsou nějaký křídla, možná tam někdo startuje nebo i přistává. Ty dostupy jsou v téhle části opravdu nízký, skoro žádné křídla nejsou výš než 1200 a využívám hřeben, netočím zbytečně vysoko, protože ty stoupání z výšku hodně slábnou. Tohle bych měl bezpečně proletět dopředu. Je tady linie drátů, která vede od toho vysílače směrem k jihu, tak na tu je potřeba dát pozor a přeletět jí, ale je dobře označená. Sloupy jsou tam poměrně hustý. Tak, tady se dá zase trošku dožabkovat. No. Tohle mi nejspíš stačí, abych se posunul dál. Tak jdem na to. 1015. Tak jo, 12 metrů a letíme na Marostiku. Druhý antény, jsem 9 km od startu západně, takže teď jsem zhruba stejně daleko, jako když se letí na východ. U basána neprotahuje se to příliš k řece, na ten plochý hřeben. Zase je to mírně proti větru, 12 km za hodinu, jih, jihozápad. A přede mnou poměrně silnější inverze. Letím směrem na Marostiku, což je takový klasický otočný bod. Pokud to letíte na ten východní hřeben, sem a zpátky do basána, tak je to zhruba kolem 45-50 km. A je to skvělý let, hodnej pro začátečníky. Tenhle ten hřeben hezky nese a nemá smysl točit, pokud nepotkáte nějaký silný stoupání. Já tam na konci hřebene vidím padáky, který jsou vejš než já, takže se nezdržu a letím k nim. Ze západu se blíží vysoká oblačnost, sedovitá, a ten terén dál je trošku komplexnější, než se napojím na kompaktní hřeben. Další sekce, která mě čeká, nemá úplně dobré podmínky pro přistání, takže se na rohu vysílače snažím vyzvedat. To stoupání tady
Postupuje dovnitřku do hor, jak je tam ten vzduch vtahovaný. Je hodně ufouklý a zároveň je slabý v těch inverzních podmínkách. Většinou se tady dotočí aspoň třeba 1600-1800 a lítá se to horem, ale dneska to s těma dostupama nepůjde. Jsme nabrali 30 metříků, ale je to dost mizerný stoupání. Vůbec nemám jistotu, že vydrží podle toho charakteru. Působí to dost rozbitě a neuceleně a hodně to ztrácíme. Tak jo, máme 900 metrů a kloužeme dál. A bude to teda dost zajímavý. Před chvilkou jste tady na tom rohu zvedli nějaký křídla v intervalu. Už jsou tam na tou vesnicí. A zatím tady na to lidi jenom čekají. Ale dokážou držet nulu, tamhle vlevo. Tak snad tady něco najdem. Jsem na to dost zvědav, tady jsem fakt takhle nízko ještě neletěl. Úrovní hřebene. A dole mizerný přistání. No teda. No, že bychom něco nalítli spolu. Jo. Ne. Sakra. Tamhle se mi nechce, tady v tomhle gajblu opravdu přistání není. A spíš to chce bubliny nějaký zepředu. Hej! Neslyší mě a já tu teďko něco mám. Musím se toho chytit a nesmím to pustit za žádnou cenu. Páčku, pojď! Potřebuji se vyškrábat, zase zpátky o 300, abych se posunul dál. Jsem tady s myšákem, hodně nízko nad kopečkama, dole není moc přistání. O to víc musím být v klidu a pozorovat prostor kolem sebe. Tamhle se zvedá nějaká dvoulajnka a nevypadá to na slabý stoupáček, je to docela pěkný. Přemýšlím, že půjdu tam k němu. Jo, to bude dobrý. No a potřebujeme se zvednout, aby jsme přepadli tam do toho dalšího gajblu. ...817 metrů. To byly nervy. Posunul jsem se s tím stoupákem dovnitř toho gajblu. Už vlastně mám náhled tady do dalšího. Odsud mám trošku silnější stoupák. S driftem jsem vlastně následoval ptáky. Tady mám 1.7 o dost silnější stoupání než předtím. Je to tady fakt strašidelný. Není to moc přistání a když se asi tady dostanu nízko, tak nejspíš přistanu někde hodně nahoře a můžu jít tamhle zkusit někam ještě ostartovat, poletět směrem do basána. Hlavně už jsem teď na té inverzí, takže si myslím, že s tímhletím stoupákem ještě 200 nabereme a popoletíme. 1100 metrů a točím 1.7 integrovaný. Tak jo, přeletěl jsem ty vesnice, gajbly a teď se tady trošku zvedám, 1050 metrů podél svahu. Koukám mi proti, nelíbí se mi to, občas stojím, nebo mám pocit, že neletím, pořád letím teda 20-30. Tohle samozřejmě není moc dobrých přistání, všechno je tady strašně ufouklý, nepopírá se to do toho svahu, který je dost plytkej. Potřebuji doletět tam na ten roh, tam se to opře a tam se zvednu. Tak pořád letím podél svahu, 1150, 1120 a furt mi to drží, je to taková svahovačka, i když trošičku rozbita termikou. Potřebuji se dostat tamhle za ten hrb, nevím s jakou výškou bych si to měl troufnout, abych sám bezpečně uchyt. Ale zatím jsem nepotkal žádný pěkný stoupání, který bych chtěl tady v tom větru točit. Teď bych řekl, že letím přímo proti větru. Ten další svah, ta stěna bude zase hezky nafoukávaná. Ale tohle už se vyplatí točit. To už mi pípá trojkou. Hezky. Nade mnou jsou křídla. Možná 500 metrů, skoro je 400, takže se tady přizvednu. Tady dost silný, dvojka, 1,5 integrovaný.
Tak jo, mám 1300 pade. A už z toho trošku vypadávám, tak se na to vyprdnu a napojím se na ten další kompaktní hřeben. Tamhle točí 2 křídla z rohu a nad nima taky. Vypadá to, že ten hřeben hezky celý funguje. No, teď to se mnou trochu houpe a neletím moc dobře. 4 dolů. 1:4 klouzák, -3 dolů. Fuj. Trošku zkusím šlápnout, jsem vysoko. Je lepší zůstat na tou inverzí, zvlášť u takhle kompaktního svahu, který mi dovolí stoupat poměrně efektivně. Teď točím nějakou 1,5 integrovanou. Dole se plazí křídla. Tak zůstanu vejš. 1350 metrů, 23 km od basánského startu. Krásný skály přede mnou a ten hřeben mě krásně nese. Mám hezkou linku, která neklesá, letím teda 35, je to trošku turbulentní, tak neletím ve speedu, ale zase letím skoro v nule. Občas to houpe. Myslím si, že to spíš protáhnu tady po tom hřebenu, kde jsem nikdy neletěl. Jen doufám, že tady, když se to sníží, že tam nebude profukovat nějaký vítr nepříjemný, který by se tady místil s tou termikou. Uvidíme za rohem. Tak teď jsem chytil pěkný stoupák, 2 metry integrovaný, ale chvilkama to tam pere 4 skoro. Uší to a už mám 15 stovek. Super. To je změna po tom plazení se po těch vesničkách, na tom nízkém hřebenu, teďkom bejt zase takhle vysoko. Je tady teda po poznání větší zima, ale je to krása. Tak jo, 1620, Poletíme dál, až tam na ten roh. No a jsme tady na rohu hřebenu, vlevo ode mě na jih z Chill, kam se lítá na pověstný pasánský kilo. Paráda. 1400. Tohle je moment, který mám hrozně rád, když vlastně letíte a je tady kolmá skala dolů a před váma se odevírá údolí, který jste ještě nikdy neviděli. Tenhle hřeben má hezkou linku a letím pořád těch 1550, co jsem natočil. Natáhnu si to na těch 30 km od basána a poletím zpátky. Letím v nule. Tak jo, můj otočný bod. Úplatí kopce a jedeme zpátky. Čtyřkou dolů. Oj. A řekl bych, že jsem trošku neodhadl údolku. Vůbec se mi to nelíbí. Ale vůbec. Je mi divný, že to tady tak strašně padá. To je jeho západní strana. Co? Brutální sešup dolů. Tady jsem se dostal do hodně turbulentního místa, kde to klesalo 4, 5 dolů. To křídlo mi tancovalo nad hlavou, netroufal jsem si šlápnout speed, udělal jsem si trošku odstup od té stěny, tak bych měl místo aspoň na 1,5 360, aspoň nějakých 70-100 metrů vejškových, co se to vlastně ukázalo jako stěžení. Vždycky, když je takováhle nějaká situace, který úplně nerozumím, tak se snažím být opatrnější a přistupovat k tomu konzervativně. Jo.
Tak tohle, nevím. Je dost možný, že to bude konec tohohle přeletu. A proklatá vyhnízka. Tak jo. Skoro do kaskády, naštěstí jsem to chytil. Byl jsem fakt rád, že jsem si nechal odestup. Byl to dost nepříjemný frontstal středu křídla, při kterým ty uši zůstaly nafouklý. To křídlo otočilo o 90 stupňů, rukama pod zadek jsem musel zabrzdit. V té turbulenci se to ještě trochu vystalovalo do levý negativky, ale to už je situace, kterou znám, tak s tou jsem si poradil. A nebylo pak lehký úplně pokračovat v tom letu. Samozřejmě byl jsem trochu otřesený, ale zůstat jsem tady nechtěl. Musím zkusit ještě dát na roh. Ale jinak je to furt dolů. Ve velmi nepříjemném vzduchu. No. Zvedám se tady u svahu, nabíjá se budolka, kterou jsem teda neodal, myslel jsem si, že v inverzi bude ten vzduch mrtvý a tam jsem si zaletěl za pořádný závětrný žebro, tím jsem to protahoval. Dvečkou mi přestává fungovat ten svah a jsou to spíš bubliny, které jsou dost slabý. Stoupu v takových půl metrech, rozbitých a prostoupávám tu inverzi. Klzbou se mi nohy, ale musím zůstat v pohodě a makat dál. Tak jo, napíchnu zpátky svah, tady naštěstí ještě jede pěkně na batický výstup. Tak se zvedám, bojím se, ale letím. Mám 1100 pade, potřebuji se zvednout na tu úroveň hřebenu, přeskočit za roh a pak už to jsem bude dobrý, klidný, otevřený. Tak to se trochu závětří tady za tím žebrem. Vysunu se radši dopředu. Slaboučka, termika, 0,8 integrovaný, ale lepší je být vejš a bezpečně, než po tom klapanci. To nebylo vůbec příjemný se vůbec přibližovat kamkoliv ke svahu. Ztratil jsem trošku sebedůvěru. Psychika je velkou součástí našeho sportu a toho výkonu za letu. A pokud si to neužíváte, tak nemyslím si, že je nic špatného na to mít přistát. Samozřejmě to záleží na vaší nátuře a charakteru. Když se bojíte a nemáte správnou míru sebedůvěry, tak se neletí dobře. Je 1480 a kloužu směrem na Marostiku. 22 km od cíle. Na 124 a celý to bude hodně rychle umírat. Je 3:30. (13:30), kloužu zhruba 1:14, 40 km v hodině. Pomáhá mi vítr, takže bez speedu, tamhle přede mnou točej, 2 křídla, třetí tam přilítá. (890), uvidíme, kolik to vymačknem. Půl integrovaný, takže žudlám trpělivě. Mně přijde, že to sluníčko tady trošku zesílilo. Není špatný, je tady drská vysílačka. V těchto situacích, když jste nízko, jak si vypnout vysílačku, ať vás to neruší. Tamhle je západní svah. Teď ani nekloužu moc hezky, 1:7. Musím si dát pozor, abych tady doklouzal na přistání, buď tamhle to dole, anebo někam dál. Není to tu úplně friendly. Tak jsem u Marostiky, ten hřeben je ještě trošku aktivní. Nejsou to úplně stoupáčky, spíš bych řekl svahovačka. Tohle by možná šlo otočit. To teda hodně mě očkví, ale
To málo by tady mohlo být. 688. Vždycky, když naletím z taboučky stoupáček, tak se podívám, v jaký vejšce jsem, abych mohl vyhodnotit, jestli získávám, anebo jestli ne. 694. 20 metrů jsem se zvednul a to je teda boj. Při doklouzech ve slabých podmínkách je strašně důležitý nemarnit čas, hledat dobrou stopu, využít poslední zbytky svahu a být trpělivý v jakémkoliv slabém stoupání. A že by ještě šance zabojovat? Tyjo, tak tomu ani nevěřím. Už jsem se zvednul, skoro 670 metrů mám. Zvednul jsem se minimálně o 180 metrů a je šance, že vykloužu ven do Basánského údolí. Aspoň k Basánu. To je skvělý. Takže nikdy se nevzdávat, bojovat do konce, za každou cenu 0 prostě, nebo i -0,5 je stoupák, který může zesílit. Hlavně v místě, kdy už se stejně nemáte tak vždycky dál tam posunout tak nízko, jako jsem byl já. Už mám skoro 700 metrů. Já jsem teda jenom 250 nad zem, ale super, mám radost. No a už je fakt konec stoupáčku, takže budu klouzat. Musím klouzat vpravo, protože tady je vysoký vedení, kterému se musím vyhnout. Tak, poslal jsem svoji pozici na svoz do WhatsAppu, takže zase mě brzo vyzvednou. Zatím 32, to je proti větru, jsou tady lampy, žádný dráty, je to docela krátká louka, ale přistát tam půjde dobře, není to oblocený. Dá se vidět koukání. Teď si dělám pravou zatáčku, protáhnu se tamhle kolem toho stromu. Ještě jednou se houpnu. Tady je drát mezi těma lampama, nebyl skoro vidět. Tak. A teď to zbrzdím, aby zkrátil kouzák. Na levou stranu poláry. U země vypustím rychlost na podrovnání. Šup. A je to. Přelet je hotovej. Krásný to bylo.